Jedem. Tak šlapu, Jindřiško, dávej. Ukaž, jak se to dělá, jak se to musí dát. Docela jako... Dej tam ještě jednu. Pořádně. No. Černá šmůla, ty vole. Půj tady nám lodoj. Kdyby se tady, jo? Kdy bych jí vzal asi? Jo. Videa píčo, vole, jsem takových lidí předešel. Vole, došla po to do kopce. Bože. Máš taky tak skvělý razítko?